A co ty a Kult TV, co si o tom myslíš? Já myslím, že to je super, protože ono se vždycky říká, jako, že televize škodí divadlu, že ty lidi nechodějí do kina, protože... A tahle ne. No právě, jakože lidi sedí u té televize a nejdou kvůli tomu do toho divadla a vlastně vždycky dostat divadlo do televize je složitý a dokonce to byl jako žánr, že televizní jako záznam divadelní inscenace, byl to nějaký subobor, dokonce muselo si to umět a vlastně tato myšlenka jako revoluční toho 3D snímání, ta to úplně převrací. A naopak tomu divadlu velice prospívá. A je to teda věc zkušenosti, já jsem k tomu byl trošku skeptický, ale když jsem viděl, co jste vyrobili a pustil jsem si to na ty 3D braille, tak já jsem z toho byl úplně jako kouzlený. A myslím si, že to je jako nad očekávání úspěšná věc. A myslím si, že by potom mělo každý divadlo hmátnout, protože to není jenom archivace toho představení, ale ono je to jako zázrakem archivace jako toho momentu, který se tam odehrál i s těma divákama, čili za mě to je jako všema 10 ano, to je super nápad. No hele, já jsem samozřejmě viděl několik záznamů svých představení ve 3D a musím říct, že to něco má do sebe, no. Že dokonce přestaneš vnímat to, že ty koukáš, samozřejmě furt víš, že koukáš na 3D, ale přestaneš vnímat, že koukáš na jeviště, který je natočený. Že ti jako zmizí ty portály kolem, ale jsi prostě tam, takže tohle za mě to funguje. No. Tak si myslím, že to je výborný nápad, protože je to hezký, když je to ve 3D a člověk se na to může podívat, jako že to je opravdu plastický a že ty herci jsou třeba v tom obýváku s těma lidma. No určitě je to dobrý nápad, protože spoustu představení třeba člověk nikdy nestihne vidět a takhle se může podívat i třeba na starý představení, který vůbec nikdy třeba nezažil a byli třeba takzvaně jako slavný, tak se na ně může kouknout a ještě ve 3D, takže je to jako v dnešní době asi to nejlepší, co může být. Já sám jsem viděl některé představení, které jste natočili, shodou okolností teda tady u nás. Myslím, že to docela funguje, hlava z toho nebolí. Je to dobrý, no. Asi každý archiv je dobrý, tohle je taková jako libůstka pro pocit. Samozřejmě o to, že samozřejmě to jakýsi streamování, kdy se na to můžou lidi podívat, je až po derniéře, jo. Takže to není, že by to bralo diváky, jo, a nemělo by to být ani nějak jako drahý, je to nezisková věc pro nás prd, takže prostě spíš to tak chceme, aby kdyby někdo chtěl, tak aby to mohl vidět. Já si myslím, že to ale svým způsobem může vlastně klidně fungovat jako pozvánka, pokud tě to opravdu zaujme. A i třeba proto, že to je v tomhle formátu, tak nakonec do toho divadla dorazíš. Že? Jako, takže klidně to může fungovat i jako pozvánka, myslím, že to je dobrý. Myslím, že asi každý archiv divadelních představení za to stojí. Uvidíme, co tomu budou říkat příští generace, ale tak pro nás je to minimálně dobrý, že máme něco, na co se můžeme podívat. No, to divadlo je takový, že když se zatáhne opona, tak to skončí a tím to zhasne. Potažmo, když je derniéra, tak to zhasne úplně a už se tak opravdu můžeš maximálně koukat.